Daj! Já už kameruju, jo? Co? Už kameruju. Hej, já pomalu! Lučo, pomalu tu vole! Pika. Šanku. A já jdu tam do vody, Piko, pojď se mnou. Cigáni. Zpíval, že ty musíš. Tam ne, říkám. No tak čurnej, no. Já jdu to do strávy. Jo, Piko, já mám strach, co když mu něco toho spadne na něj. Ne, ale to já mám strach o něj, lemple. Mě taky. Dobře. Pojď já! Pojď tady. Hej, kamerujte, jak mě to spadne. Drž to pořádně. A na kameru i mě, jo. Je to zblízka úplně. Cecikau! Čus! Ahoj. My se milujeme. Co? Pojď! To pojď blízka, ne? Jo, nedělej, Michalo. Spadnem. Nejsi gajzatní! Dej to na YouTube. Zase kouří. Broker. Kameruj nás, nekameruje. To je zblízka úplně, ne? Je to zblízka? Dej to dál. Ne, já Dej chci to takhle. dál. Piko, já to dám dál. Jde to dál? Jo? Dobrý. Teďka. Já jsem tady. Já mám půjčit to papír. Čau, Míšo, ukaž. To sluší se, ale. Se to sluší. To tak je své. Lido, tu je všechno. Pojď pomalu. Dej to zblízka. Dej to zblízka. Je to. To dáváš daleko. Jdem blízko. Ne, spadnu. Jo, je! Ne, Michalo! No čekej! Ne, Michalo! Tak on mě nezmane na Karimar. A už dobrý má gore. Už dobrý jako. Po piči. A taky dáme ten. Já se tam a to je podaný. Pozor na telefon. Tady se spala. Jo? Přišla na něco. Já.
Fuťo! Fuťo! Piráně. Piráně. Černý se černý. Míšo, do prdele, spadne mi telefon, přestaň. Jsem to větší, pojď. Hej, uměte, já to pak nemůžu kamerovat. Puťa, tu má gol! Uměte, hej, Míšo, uměte. Pozorte, hej, uměte, ať můžu to točit. Já ho zabiju, no, já ho zabiju. Už pryčte, ne, ty vole, jako kdo tam stojí. Pускай to, hodně vstečí, zaskače. Ale on tady nechaď na to. Kameruješ Kuka? Jaj, budu černá, jaj. Začíme. Buďte, ještě nerezat. Dobrý, hej. Jak to mám vypnout? Jak mi to spadne? Mě lítá dyk. Hej. Hej, zavolej Dušana do vody. Pomalu, Jirko. Dělej, Juka. Dobře. Ty krávo. Na kořice! Fantosy! Ale blbci, ty jsi fantosy! Hej, spadne mi telefon na goro. Ty blázo. Tak tam do ty vlastně bude. Já si dostal, já to skočím. Když oni v malý vodě chtěli dělat salsa. Jdeme ještě, Marku? Hej, Piko, oni chtěli v malý vodě dělat salsa. Udělal chtěl vyložit taky v malý vodě. Umí taky klub jeden. Hej, ty kuku! Ty skočíš tam tak a já tam. A když narazí do sebe s hlavou. Dušane, jak dlouho ti to bude trvat? Ještě 3 roky. A večer se na to kouknem, Piko. Až se budeme nutit. Ne? Až se budeme nutit, až se na sebe kouknu. To jsem pak dělala. Ale jako ještě nevím. Oni jsou tak černý, Piko. A než taky na mě, já na ně normálně nebyť. Než taky vodu, ne? Hej, vás nejde vidět. Šuko, nejde tě vidět! A vy jste černý. A ty putky se ani nemluv.
No Tomáše tam jde vidět! Já už vidím šéf. Hej, pojď to! Záchod. A já už moc chci. Nebudu to ukazovat. Jirko, pojď trošku sem, tam tě nejde vidět. I tam mogło zachodzić. Jo, tam nechoď. Jdi tam, Patryku. Hej, skończycie. Oto! Ale pecka, brato. Ale dobrý to bylo, ne? Poples, poples, poples. Ne, poples, poples. Hej, brácho, byl jsi dobrý. Dobrý to bylo, ty píčo, kamera, televize. Kamera akce. Jedem film, jaký? Ty blondýny, tam ještě. To blondýny pikal. A už nepustil. Dobrý. To říkám po třetí a naposled. Skočíš na odebdu, bez vole, skočíš nějak vstoupit. Ta huba. Hej, Já spadnu, Michalo. Michalo! Jdeme ještě jednou. Ještě jednou. Jak kdyby se nic neříkala. Hej, ještě jednou na posled, už basy. A já si dostoupnu nahoru, Piko. Ty se mnou, Michalo? hej, ono to puťáku moc nejde vidět, jak jsi nahoře. Jako ze zhora, jo? Jo.